Tak, já už taky. Ale nikdo se ještě nedívá. Ještě se nedívám. A už jo. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Hele, teď mi tady u mě na Instagramu píše, že Zorka Hejdová zahájila živé vysílání. Krásný. My totiž vysíláme z obou Instagramů, jak z mýho Míra Hejda, tak ze Zorčinýho, to znamená Zorka Hejdová. Chtěli jsme vás pozdravit, popřát vám krásný večer a hlavně probrat, co vás nejvíc zajímá ohledně našeho pobytu na Kanárech. Kromě toho, jak se lítá Spacekem, protože to je třeba milion dotazů, který jsme dostali na Instagram. Mám to tím otevřít? Já myslím, že jo. Jo, tak když už jsem to nakousla, tak prosím vás, dokonce v Dánsku koukaj, ahoj z Dánska, tak zdravíme Dánsko. Kanáry zdraví Dánsko. Olomouc. Tak sválně, počkej, pojďme chvilku anketu, odkud, jo? Ale a slečna princezna asi dlouho na Instagramu nebyla, minimálně na našem, protože píše, kde to jste, kde jste. A to je princezna kv, ale, takže aha. To je partnerka od dělníka. Jo, takhle. Možná. Dobrý. Takže. To asi ne teda, jenom tak se omluvám, jenom mi to tak napadlo, jakože by to mohlo být vtipný. Super, já začnu rovnou tím zdravím Cindy, ten klobouk poznává, ano, není kradený, ale to je, no to je jedno. Ale začneme tím, jak se lítá Spacekem, přátelé. Prosím vás, je to velice individuální záležitost, každá letecká společnost to má jinak, my jsme letěli ze Smartwings, podmínky jsou takové, že pejska musíte mít v cestovní tašce, pejsci mimochodem do 8 kg lítají na palubě. Normálně z toho jste byli všichni docela v šoku, takže pejsci do 8 kg můžou na palubu, od 8 kg nahoru můžou do zavazadlového prostoru. A teď to upozornění, že ano. Jak říkala Zorka, pejsci musí lítat v tašce, i Hejdovic pejsek musel letět v tašce. Ano. Takže fotka, která se objevila na Instagramu od nás, tak protože byla... se nám rozmohl takový nešvar. To řekně tak, jak to je, to není nešvar, to je normálně nešvar. Úplná hovadina. No, někdo údajně řešil, já jsem to teda nepostřehla, ale dostalo se to ke mně oklikou. Někdo údajně řešil, že jako máme nějaký privilegia, že náš pes nám letěl jako na klíně a já nevím co. Prosím vás, já jsem dávala jedno jediné storíčko, kde byl Barney, seděl v sedačce uprostřed nebo na sedačce a bylo to ještě dávno předtím, než jsme vůbec vzlítli. Ale řešilo se to, dokonce někdo snad kontaktoval leteckou společnost, aby se zeptal, jak je to možné, že vlastně nám to bylo jako umožněno. Že určitě jejich pejsek teda nemohl a ten Hejdovic teda fakt může, jo. Což mně přijde úplně jako neuvěřitelný, že vůbec lidi mají čas tohle řešit, ale prosím vás, náš pes byl taky v cestovní tašce připoután, spál skoro celou cestu, byl úplně zlatý a byl pod sedačkou. Tak na sedačce byl v době, než jsme vzlétli, kdy se mu tam ještě dávala napít vodu a já nevím co. Každopádně, jak říkám, každá letecká společnost to má jinak, ale bylo vás tady spoustu v šoku z toho, že vůbec může s náma na palubu, tak ještě jednou říkám, že to si myslím, že platí plošně, že každý pes do 8 kil může na palubu. Tak. Tak, tím bych to uzavřel. Já bych tomu ještě dodal, lidi, nebuďme hovada a neřešme kraviny. Přesně. Jo. Tak. Jenomže nás to jako trošku překvapilo, že i takovýhle věci se prostě řeší a že někdo má tu energii zavolat do letecké společnosti, jak je to možné. No. Tak a teď už, hele, to jsou dementi. Sám bych to neřekl líp, tak pojďme dál. Tak, to bychom uzavřeli. Já jsem tady četla nějaký dotaz, jak se těším na moderování. Děkuju za něj, protože zítra je velký den. Zítra vlastně točíme premiérový díl na ostro. Vlastně ten týden, co jsme tady, tak jsem měla různé jako generálky, zkoušky, i technické zkoušky, kamery, světla. Ty podmínky jsou tady přece jenom úplně jiný než někde v Praze ve studiu. Takže všichni jsme si všechno zkoušeli a zítra jedeme na ostro. Těším taky se na to. Mi to překvapilo. Jsem se Zorky ptala, jestli nebude mít opravdu ani kalhotky a říkala, že ne, že je to skutečně na ostro. Je to na ostro. No. Takže co já s tím můžu dělat, že jo? Prostě. Režie je nějaká, scénář jsem taky nepsal, jako co já teďka můžu. Nic. No. Prostě zítra na ostro. Zítra na ostro, takže poprosím, držte mi palce, nám všem držte palce, ať to hezky povede, ať se můžete dívat na super záběry. Tak. Co tady píšete? Užívejte si, lidi jsou zlí, no občas jo, no. Recept na šťastné manželství. Můžeš odpovědět? Neprůďte jeden druhého. Dneska jsme se trošku vyprudili zrovna, viď? Tak Leonce jenom, tak no. Občas prostě, když už je to jako dlouho dobrý, tak je potřeba si připomenout, že to chvilku může být taky i lehce vybroušený. No, dokonce mě chtěl... dokonce mě málem vysadil z auta, přátelé. No, když zlobila. Tak, co tady máme? To má jako... Ošku zase v pohodě, abyste si nemysleli. To jo, prostě tady... jenom občas, jako to znáte, občas to jako zabublá. Aha. A když je ta láhev, ta petka prostě, jo, jak je pod tím tlakem, to je jako, jako proseko, to je to samé, jako skarblujete, tak prostě ten špunt musí vletět. Je to tak, no. Někdy. Míra je tam jako dedichuva nebo práce na dálku? B je správně, práce na dálku. Je to vlastně fajn, nebo respektive...
jakože se umíme takhle prostřídat, že vlastně dokážeme zvládat všechno, ale je to takový škodolibý zároveň, protože třeba dneska já jsem měla day off a mohla jsem si tady klidně ležet u bazénu a Míra tady jel home office v podstatě celý den, takže zatímco já jsem tady ležela na lehátku, tak zase on se nehnul v podstatě od počítače, takže se takhle střídáme, no. A je to v pohodě teda, musím říct. Je to jako super kombo někdy, protože každý, kdo měl někdy home office a má malý děcko, tak ví, že to není úplně na 100% skloubitelný do sebe, ale tím, že malý tady teda spí úplně úžasně, tak je to docela fajn, že když ho dávám spát, tak on chrupká prostě úplně v pohodě. Někdy až 3 hoďky a to uděláte hrozně práce, protože zase nemáte ty jiný ruchy těch dalších kolegů v tu chvíli a nikdo za váma nechodí se ptát na ty další věci a tak. Takže docela dobrý, musím říct. Co ta noha? To jste se mě ptali hodně. Prosím vás, já děkuju, to je milé zprávy, chodí. Noha je v pohodě. Musím se přiznat, že to, co já jsem postřihla nějaký články, dokonce právě i kamarádi mi posílali, že jako postřihli nějaký články, jestli je to jako v pohodě, protože jsem to nikomu nepsala. Nebyla to úplně nafouknutá bublina, jak to možná mohlo na někoho působit. Já jsem fakt normálně měla hrůzu z toho, že budu moderovat v sádře, samozřejmě jsou na světě horší věci, ale přece když máte před sebou nějakou takovouhle práci, tak nechcete úplně se tam jako belhat o sádře ještě v těchto podmínkách. Ne, řekni, jak to bylo. Řekni, no, bylo jak to bylo. Tak, prostě bylo ve 4 hodiny ráno se zbudila. Se slzama v očích mě zbudila, že bude první česká moderátorka, která bude moderovat se sádrou na noze. Jsem si představila ty, jestli jako jste sledovali první sérii Love Islandu, tak znáte ty slow motion sexy záběry, tak jsem si představila toho slow motionu, jdu s tou sádrou do té vily, trapas. A já si říkám, tak co, tam dělají záběr od pasu nahoru, ne, tak v pohodě snad, s tím si poradí. No. Každopádně neuvěřitelný, já jsem se fakt modlila tam nahoru a někdo se nade mnou slitoval, protože ta noha se během 2 dnů vlastně totálně zahojila, já už o tom skoro nevím, dokonce můžu mít i podpatky, protože chodím úplně v pohodě, ale byly to chvíle krušný, no, bylo to fakt nateklý, bolelo to jako čert a no, bála jsem se, že to je i zlomený, ale je to dobrý, takže děkuju. Jdeme odpovídat na nějaké dotazy, co tady jsou, i to, co už jste psali předtím. Tady někdo psal u tebe na tvým Instači, jestli dorazí Tomáš, zástěra, ano, bude spát mezi námi. Fakt? No, to je moje přání, já jako doufám. A to ani neříkal? No, jsme se domluvili spolu, že? To mě to jedno ve finále. Děláme, hlavně, aby ty jsi zůstala ještě. už máte on sem dorazí jako bombshell totiž. Už jsem se lekla, že domů. Tady nějaký šváb zase a to bylo na beříčku. Myslíš ta kurukača, nebo jak se to jmenuje? No, přátelé, ano, to je jediné, co to nám tady lítá. Ve Španělsku jsou šváby. Oni, já nevím, jsou to přímo teda šváby. No a právě to prý není šváb, ale teď to neřeknu přesně, ale jmenuje se to nějak kurukača, nebo korakuča, možná korakuča, karačučo. Pěkný. Něco takového. Tak, ale je to tady prý úplně normální, no, tady hodně lítá. Máme si na to zvyknout, je to prý úplně normální. Měla jsem tady otázky, proč změna moderátora. Prosím vás, to se asi ptejte někde jinde, jo. To já úplně nevím, za prvý. A za druhý, i kdybych to věděla, tak vám to nemůžu říct, co se jako děje v zákulisí, takže to jsou otázky, které nejsou na mě. Kukarača, děkuju. La kukarača, no, kukarača, tak to jsou oni, ty sluchy. Tady píše, pozor, Mohamed Adel píše z Egypta. Je, tak tam počkej. Jsme byli na první dovolený, to je kolik let? 2009, no tak to je masakr, to je tamní šéf cestovky, takže zdravíme, Mohamede. Tak to je skvělý, jsme se neviděli fakt strašně dlouho. Krásně. Pak tady píše, jo, to je vtipný, Ivan Mladenov tady, to je náš kamarád, fotograf, tak tady psal, je to asi nebude livestream pro mě. Nikdo se tu Ivánku slíkat nebude, tudíž nemáš další důvod se dívat. Zatím ne, no. On fotí hlavně akty totiž, takže tím jsme si to vysvětlili. Já jsem tady měla otázky, co říkám na soutěžící a jestli mám mezi nima favority. Já jsem ze soutěžících docela nadšená. Přijde mi, že ten výběr je neskutečně rozmanitý a to nemluvím jenom o tom, jak vypadají, protože to pochopitelně kdo je viděl, tak vidíte, že fakt jsou jako různorodá parta. Ale hlavně i tím, co dělají, čemu se jednotliví jako účastníci, jenom chci říkat soutěžící, to je divný, účastníci jako věnujou, jaký mají povahy, vlastnosti, charakter. Zatím, co jsem se o nich dozvěděla, tak si myslím, že to bude jako hodně zajímavý. A pořád tady spekulujeme, kdo s kým skončí, protože jsou tam takový jako na první dobrou jasný páry, ale jak už víme z té první série, tak nikdy to takhle nedopadne tak, jak si my myslíme, takže se hrozně těším na to, jak oni nás úplně prostě setřou a spárujou se úplně jinak, než čekáme. To si myslím, že se stane. A to je další věc, že se zvrhli takový skoro až jako hejty na Instači, že někdo vidí fotku někoho a už má hroznou tendenci jako strašně hned sepsout, jaký tam určitě bude a jak vypadá a něco. To je jako další úplně hrozivá vlastnost lidí,
jak dokážou někoho hodnotit a ještě ho vůbec nikdy nepoznali. Jo. To no to prostě vždycky, jako... prostě počáteční hejtík, pak je budete milovat, to je klasika. Ah. Přitom člověk si říká proč, no. Ale tak myslím, že většina z vás to tady napsala, že lidi asi nemají co na práci a tak dál a tak dál. Takže to snad radši přejdeme. Já zdravím Marušku tady z Beskyt, která píše, že se bude dívat z Ententiky, to ode mě taky znáte z Instagramu, miluju Ententiky, takže zdravíme. Proč máte klobouk, když jste vevnitř? Protože jsme byli na pláži, jsme teda venku za první. A za druhý tohle není úplně styling reprezentativní, tak jsem si nechala ten klobouk. A hlavně já nemám klobouk, takže. Píše, proč máte klobouk? Já nemám klobouk. Já to píšu já tvůj, jo. Ne, s těm legraci. Tady někdo píše, jaký jsou tady auta. To je strašně zajímavý, skoro žádný hezký. Takže to můžeme taky... Takhle, nebudeme říkat, co máme, ale Míra naše auto nazval dneska pojízdným vysavačem. Tak zrce volá kamarádka, ptá se, co máme za auto, tak říkám takový vysavač. Což mě hrozně pobavilo, protože od té doby pokaždý, když k tomu autu jdu, tak vidím prostě takový ten vysavač bez té hadice. Ale mně přijde úplně super. Mně taky, hele, to je první lidí, vysavač, co jezdí. Strašně lidí nám tady píše, jestli to budeme moderovat spolu. To nebudeme, no. Ne. Ale jsou smutní lidi. Ne. Chtěli by nás tam oba. Jo, to by byla ale první světová reality show Love Island, kde by moderovali dva, nebo vůbec pár, protože všechny Love Islandy na světě moderuje vždycky holka. A hlavně, si vím, jak nejvíc by to bylo, až by nás v půlce rozdělili. Přesně, rekaplink a tyž dům. Yeah. Jinak já jsem výborný a teda tady, my to máme totiž na počítači, jo, což teďka asi nebude vidět. Tady pod tím je klávesnice, pod tím mým telefonem, což tady ukazuju na tom svým. A já tady furt jezdím na tom počítači, na tom touchpadu a divím se, že mi ten text nejezdí na tom telefonu. Takže v pohodě, v pohodě, v pohodě. Tak pak jsem tady měla něco dalšího, mezi tím jeď tam ty. Jo, já jsem tady měla, jak je pro mě časově náročný natáčení a taky jak to zvládá malej. Tak já začnu od malýho, Nikolásek je tady úplně happy, protože miluje léto, může tady běhat nahatej. Dneska jsme byli poprvé i na pláži, tam byl úplně nejvíc šťastný, takže malej to zvládá perfektně. Vlastně proč by nezvládal, má tady rodiče a užívá si to s náma, takže to je v klidu. A natáčení, jak je pro mě časově náročný. Bude to náročný zhruba tak 3 natáčecí dny v týdnu, někdy i víc. Teď ten týden první je náročnější. Teď jsme tady měli fakt strašně moc různých jako zkoušek generálek. Včera jsme točili takzvaný cold opener, což je vlastně takový otvírák celý tý show, který doufám, že vás bude bavit. To jsme točili celý den od rána až do večera, ale bylo to hrozně zábavný. No, takže já jsem chtěla už vyprávět nějaké historky, ale asi nemůžu ještě odtajňovat, co jsme tam dělali. No, takže tak, no. 3 natáčecí dny v týdnu většinou. No. No. Ze kterých je spíš teďka tak 5. No to říkám, že no, to start, jistě, no, start, prostě víš co. No. Tak, jedu dál. Teď už mi to teda sjelo zase někam jinam. Kolik je tady stupňů? No, tyjo, přes den je tady nějakých 28 a fakt je tady teda brutální horko, což teďka zní jako těžká provokace do Čech, moc se za to omlouváme, ptáte se na to, tak taková je realita. Ráno, jsme dneska někde na to odpovídali v rozhovoru, tady je strašně zajímavý počasí, že ráno se zbudíte se třeba v 7, je úplná tma, ale jako tma, jak když jsou 2 ráno, jo, opravdu. Půl 8 ještě pořád dost podobná tma a někdy až po 8 se začne rozednívat, ale takovým stylem, že to sluníčko vyjede prostě takovou rychlostí ze spora nahoru a je v tu chvíli tak nádherně a tak to svítí, že vůbec nechápete, jak je to možný. A udělá se fakt teplo, takže dejme tomu od 9 do 9-10, tady je plus 1 hodina oproti České republice totiž, tak je tady fakt dost horko a na tu noc je to takový jako příjemný, no. Nějakých třeba jako 18-19, prostě sedíte doma venku, jako my teďka, takže masakr, super. Kdy se vracíte do Čech? Já 16. listopadu a Míra příští středu. Tak. Tak, na otočku a pak se zase vrátí za pár dní. Kolik teď máte hodin? Je tady o hodinu míň, takže teď máme před 8:30. A měla jsem tady dotaz, jestli se Míra chodí dívat na naše natáčení. Že by se vyloženě chodil dívat na natáčení, to ne, ale včera s Nikoláskem přijeli poprvé na vilu. Jak se vám tam líbilo? My nemůžeme ani naznačovat. Nemůžeme, no. Jako Nikolásek by vám to řekl, samozřejmě. Ten se neptá nikoho. Ale pro diváky Love Islandu můžu říct, že je to první muž, který vstoupil s dítětem do Hideaway.
Tam ještě nikdo z dítětem nebyl. Asi... Podle mě v celém, na celém celosvětově na Love Islandu nikdo nestoupil do Hideaway s dítětem v náručí. Takže ne první, ale jediný historický. Poprvé a naposledy. Tak to je dobrý. Jo. Míro, bude soutěž o osobního řidiče na Kanáry. No, aha, to je jízva. Normálně jsem o tom vážně přemýšlel, že by jeden díl vzniknul tady. Ještě na to mám 2 měsíce, myslím si, že reálně to asi neudělám. Ale fakt jsem o tom přemýšlel, je to samozřejmě ekonomický brutus. A hlavně tady je fakt strašně málo hezkých aut, takže bych tu musel ulovit někoho, anebo bychom sem to auto museli dovést. A to je double ekonomický brutus, takže si myslím, že ne, ale zatím to úplně nevylučuju. Takhle to je. Mm. Na druhou stranu máme v Čechách teďka takový 2 obrovské bomby, že si myslím, že to bude daleko víc než díl na Kanárech, takže tak. Suvka, jo, to strašně mě pobavila. Tady Miluška píše, ty vole, to už jsme fakt tak starý, že prostě v pátek večer sledujeme live stream na Instagramu. A počkej, a na to odpověď tady byla. Ne, nejsme starý, jenom na celém Netflixu není nic zajímavějšího, než tady to vysílání hejdů. Tak to je nejvíc, tak jestli jsme dneska porazili Netflix, tak podle mě už ve svém životě nemáme šanci dosáhnout víc. Strašně častá otázka na mém Instagramu, jestli to je jenom na Vojo, nebo to bude i v televizi, já se snažím to psát vlastně do každého storíčka, přesto se mě pořád někdo ptá, je to v premiéře vždycky na Vojo a o den později, pokud mám správnou informaci, o den později na Nově a na Markýze, někdy ve večerních hodinách, tuším, že kolem 9:30, takhle nějak to poběží. Ještě se jenom pro mě vrátím tady k těm dotazům. Osobní řidič 4x a buginy v písku, píše Michal. To včera, jak jsme na těch písečných dunách, tak jsem si přesně říkal, tady by to úplně ideálně šlo. Jenom nevím, co by si tady o tom mysleli ti, co tady bydlej a tak. A píše ještě Lukáš z U+, už je pro jedno auto přiveze, takže... No tak hezky, ale máš to. Tím je to v pohodě, Luky, děkujeme, budeme se těšit. Dobře, tak já dám historku ze včerejška, jo. Doufám, že mě no, tak. Já jenom naznačím, protože tady mám i dotaz, jak se mi tady ve Španělsku řídí, jo. Tak Míra samozřejmě v pohodě. Já vlastně jakoby taky, já se nebojím řídit nikde, ve finále, když mám navigaci, tak ani není jako důvod se bát. Ale včera právě, že jsme dostali na natáčení jako ultra mega cool auto, ale... Který? No, prostě... A já jsem měla za úkol. Já takhle, co to bylo jediná za auto? Věc... Tady se tady všichni lidi, co to bylo za auto teďka. Počkej, ale jediná věc... který já se bojím, a ty to můžeš potvrdit, co se týče řízení, jsou prudký srázy dolů. Prostě serpentiny ve skalách, u moře a prudký srázy dolů. Takže jsem dostala auto, který byl totální masakr řídit. Starý brouk. No. A jediné, co jsem měla udělat, je sjíždět ty serpentiny nahoru a dolů pořád dokola s tím, že mi majitel toho auta, tady Španěl, který prostě se jako nám zapůjčil to auto na natáčení, mi říká, To bych si poslali docela, co no. Říká. No tak já plynule španělsky jsem se s ním samozřejmě bavila a já jsem si říkala, když jedu dolů, že jediná jistota je, že můžu mít pořád nohu na brzdě. Ty brzdy sice taky moc nefungovaly, jako muselo se fakt stuha šlápnout, ale říkám si, tak budu brzdit a on třeba vteřinu před tím, než padla ta klapka a řekli mi, že mám vyrazit, tak přišel a říkám anglicky, že hlavně, ale nemůžu stát na té brzdě, jinak ta brzda skoří. Takže a s touhle větou já jsem vyjížděla dolů do těch prudkých serpentin z těch strání a to jsem se fakt teda bála, no. Tak uvidíte výsledek. Takhle mi to Zorka vypráví a já říkám, no prosím tě, tak ono to asi nebude tak horký a pak jsme tam vzali ten náš vysavač a normálně musím říct, že jedeme a říkám, tyjo, mám z toho fakt respekt, tam ty skaliska, které byly pod náma, to jsme říkali, že je něco jako Grand Canyon, my to budeme asi zítra, si myslím, že ještě sdílet. Můžeš to zapravit? A umím, to je svíčka takováhle speciální. Musíme si přisvítit, už nejsme, a... na mém instači už nejsme vidět. To bude tekuta, to je žár opravdu velkoměsta, ale tak pojď sem. No, dobré. Vyspoukni to, jo. Zlatá španělská IKEA. Jo, to víš, 2 tůže a už to jede. No, takže ten sráz je tam opravdu monstrózní pro ty z vás, co viděli, ať už naživo nebo na fotkách Grand Canyon, tak naprosto můžeme být takhle, jo, nebojíte se nás. To jsme hráli vždycky na tom, ne, na základce, takovouhle tu školu. Počkej, tady je nějaký sečný. Počkej, ale. My jsme fakt nepili, přísahám. Ne, dej to sem někam, ale aby to bylo vidět. Přijem tady tu klec, nebo můžeme ne, být asi bez klece. Tak, no, je asi lepší. Je to lepší? Jo.
A takže k tomu, k těm skaliskům, je to něco jako Grand Canyon a fakt jedete normálně po té horní části a občas jedete níž a pod váma jsou ty srázy. Je to fakt brutální, to si Zorka nevymýšlela. Jeli jsme tam s tím naším vysavačem, což je Kia Stonic a bylo to teda jako opravdu na hraně pro ten pocit, že vidíte, že jsou tam taky tenký svodidla a vidíte dolů ten sráz a to teda jako respekt. No. Mm. Takže tak. Super, co jsme ještě nestihli. Tady byl dotaz, jak se tu pohybují v reality a druhý dotaz, jestli to něco zvažujeme koupit. Každou vteřinou. Hlavně Míra. Ne, tak to je moje úchylka a moje práce zároveň. Jo. Takže reality, ať na to odpovím, se tady pohybují, řekl bych, dost podobně jako v Praze. Takže teoreticky je to drahý, prakticky na to, že jste u moře, tak to zase jako není úplný extrém. Navíc já jsem koukal spíš na oblast, která je tady kolem golfu, což je jako velká prémiovka, takže tady jsou ty reality jako o kus dražší. Jinak tu koupíte byt, si myslím, v těch velkých městech rozhodně daleko levnější než v Praze. Takže dá se říct, že Kanáry jsou docela dostupný. Jedu já dál? Ano. Tam byla tečka. Jo, já jsem si říkala, že ještě je to nějaká myšlenka, ale, byla, jako ale Míra, ten to tady sleduje ve velkým, samozřejmě toho to zajímá. Kdybyste potřebovali nějaký projekty, tak vám to tam napinkám, to není problém. Už tady má něco vyhlídnutýho. Několik dotazů. Za prvý, co Gabi a Petr, přijdete mi skvělý, jako oni mohli byste dát něco společně, tak my už se tady hecujeme, že dáme minimálně společně nějaký drink, že přijedou k nám a že si posedíme, protože jsme jim fandili v jedničce, sledovali jsme je, jsou strašně super, takže těšíme se, že nás třeba navštíví. Každopádně tady byly ještě otázky na Bombshells a vůbec na soutěžící. A to je hrozně hustý, protože to se strašně málo ví, já jsem to taky nevěděla, jaká logistika se za tím Love Islandem skrývá. Takže prosím vás, soutěžící jsou opravdu, je to 10 lidí a každý z nich je na jiný části ostrova, v jiném hotelu, přiletěl jiným letadlem a nemají šanci se potkat. Telefony jim byly už zabavený, to je podobné jako v Survivoru, takže oni už nemají přístup k sociálním sítím, což vznikají pak vtipné historky, protože nemají třeba šanci ani jako nařídit si budíka, že jo, na hotelu nebo tak. Takže dneska třeba jedna soutěžící zaspala nějaké natáčení, protože prostě neví, nemá jako hodinky, že jo, neví kolik je hodin a nemá telefon. Plus Bombshells, někteří a některé už tady jsou, ty, co půjdou do vily jako první, tak ty už tuším, že na ostrov dorazili a zbytek sem bude rotovat tak nějak průběžně, protože casting pořád jede a pojede vlastně po celou dobu, takže se můžete i vy pořád vlastně přihlašovat. Tady se někdo ptá, jestli Gabi s Petrem jsou spolu pořád, no jasně. Jo, koukněte k ním na Instač a přesně. Pořád to jede, tam ty srdíčka nad nima lítají. Včera jsme se viděli zrovna právě ve vile a tak tam tak hezky až dojímavě vzpomínali a tak to bylo hezký, to 100%. Měla jste větší respekt ze Superstar nebo teď z Love Islandu? Tak to je, člověče, neporovnatelná záležitost. Ani ne tak tím formátem jako věkem, protože mě v Superstar bylo 22 let a zkušenostma jsem byla asi tak na 10% toho, co jsem tady. Takže přiznávám, že to pro mě byl ohromný stres, ohromný vypětí a myslím si, že jsem na to nebyla úplně ještě dost zralá, byť na to strašně ráda vzpomínám a bylo to skvělý a hrozně mě to nakoplo, tak prostě byly to nervy, jako byly to nervy a dneska Love Island už beru jakože super, pojďme si to užít a nemám z toho tolik stres, no věřím si, že to bude v klidu, tak uvidíme. Píše mi tady Roman. Ahoj Marku, jak se máš? Se zeptám. Počkejte, jak ta skvělá zpráva, jak mi přišla. Horko! Jo. Tady, horko, čárka. Jak se tam máte? Je tady horko. To se mi taky ptáte na počasí, je tady Marku, horko, no, přes jak den. Jak se máš? Marek se má super. Prej dobrý tady na mě, takže v pohodě. Nemáte ponorku, když jste často spolu? Ne, nikdy. My zase nejsme tak často spolu, ne? Nebo nejsme, no. Tady, jako oni asi myslí tady. Tady myslíte, nebo nevím. Kde myslíte? Kde v životě, myslíte? Nebo tady, nebo tady, nebo kde, nebo travujte. Nebo v krámu, nebo no. Kde. A na druhou stranu, tak podle mě, když dva spolu žijou, bylo by divný, aby měli ponorku, ne? Co se to jako a tak jako jasně, že občas je. Aha, je takhle, Zorka mi chce něco říct. Občas je, no, to je normální. To je normální. Takhle Zorka má ponorku, teda v tom případě já jsem v pohodě, ne, pojďme dál. Ne, ale jako, kdyby jsme měli, tak je to přirozený. Je to přirození. Tak, další dotazy, to jsem tady, to švába jsme řešili. Tady mě pobavilo rande na Kanárech při svíčce na baterky. Je to takový rande na baterky teda v tom případě.
Já mám trošku pocit, že už jsme se vyčerpali, protože mě už nechodí žádné zajímavé dotazy. Měli jste čas omrknout ostrov, okrem Dunas? No, úplně minimálně. Moc jsme toho zatím neviděli, zatím je to spíš takový hodně pracovní. Ten první týden pro Zorku je dost náročný. Pro mě vlastně tak trochu taky, protože to všechno musíme nějak sladit s mojí prací. Takže asi tak. David píše, Ševčík. Letošní řada bude zajímavější, protože Zorka se k této reality show krásně hodí. Teda píše, že k tomu krásně sedí. Děkuju. Jste skvělý a obdivuhodný pár. Davide, děkujeme. Jak dlouho jsme spolu? A kdy plánujete miminko? Ne, pane bože, konečně, fakt. Já jsem se bál, fakt, že jo, se nezeptáte. Je to tam, no. Tak prosím teď, vás, že by teď? Poctivě trénujeme, ale není to na pořadu dne. A jsme spolu kolik, 13? Jo, teď si něco otevřela, dobrý téma. Jsme spolu 13, no. 13. Já jsem teďka v týdnu přestřihával limuzínu, která na Očku běží 15 let a Zorka tam v roce 2015 byla hostem. A jak to má teďka čerství, tak se jmenuje otevírají některé věci, které jsou stejné teď, jako byly před těma 7 lety. A přišel tam dotaz, kdy plánujete miminko. A já tam říkám, já jsem v tréninku. Fakt takže... jo. Takže mě to fakt rozsekalo. Mimochodem to je díl, který poběží v příštím týdnu na Očko Star. Takže to jenom, kdybyste se chtěli fakt pobavit, tak já se u toho asi předevčírem tady řezal. Že to je fakt neuvěřitelné se vidět před 7 lety, jak jsme tam byli jak kůzla ta dvě. Masakr, no. Odehrává se to ve stejné vile jako první Love Island. Ano, je to stejná vila, ale přesto trošku jiná, protože vlastně v průběhu roku si tu vilu pronajímají různé štáby z celého světa a teď je ten český štáb, který se vrátil na místo činu, tak zase udělal trochu jiný interiéry, doplňky. Je tam pár novinek, dokonce i jedna u bazénu, nesmím vůbec nic ani naznačovat, ale prostě je to stejná vila, ale přesto trošku jiná. Což třeba pro mě byl úžasný zážitek, protože když jsem moderoval Vyvolený třetí řadu, tak studio bylo v cirkusovém šapito, opravdu, takže tam bylo brutální horko. A vedle toho byla vila, která byla postavená z OSBček, z dřevotřísky, z papundeklu. A bylo to tak, že ty místnosti byly všechny teda jako fiktivní a kolem nich vedly černé chodby, koridory a tam byly velký kamery normálně. Tam byly kluci v černých hadrech, aby nebyli vidět, protože byli za sklama všichni a přes ně těma kamerama natáčeli do té vily. Dneska v té vile jsou prostě, já nevím, kamerka 30 cm veliká, potáčí se, jo, zoomuje, umí všechno a to tenkrát vůbec nebylo a je to rozdíl, já jsem to moderoval ve 2007. Jo, takže je to prostě 15 let a ta technologie a technika je dneska úplně jinde, to je nejvíc, no. Tak co tady ještě máme? Házejte ještě to, ještě dotazy máte-li. Já jsem tady měla, jestli jsem byla na kamerových zkouškách, nebo jak mě oslovili, tak ano, kamerovky jsem prošla a oslovili mě. Jak dlouho jste o tom přemýšlela? Vlastně ani tak dlouho ne, já jsem šla rovnou za Mírou, ten řekl, že do toho jdem a jo, já jsem řekla, že teda jo. Tak asi to bylo dané i tím, že ten formát už se nastartoval v loni, kdy už se to nějak řešilo, samozřejmě jako s malým prckem to nebylo vůbec ani myslitelný, jo. Takže jsme to neměli úplně jako, že by to přišlo úplně poprvé a bylo by to nějaký překvápko, takže proto to bylo asi už o to rychlejší. Téma u nás doma bylo před rokem, no. Ty jo, hele, tady píše Alenka Lhocká, že jsme fajn, to jako nechci říct, protože to píše tady jako samožersky, ale že píše, že jsou s manželem 34 let. No ne, to jde jo, spolu taky budeme 34 třeba. No tak si to vydržím. Hele, to je otázka spíš na tebe, myslíš si... Jsem vrátit teďka tu ponorku. Jo, myslíš si, že Vyvolení by se teď uchytili? To teda nevím. Ty jo. Já nevím, no. To je fakt těžká otázka. Do jistý míry ten formát byl přežitý už v té třetí sérii. Hele, to je pro mě zpráva. Jste divný. Děkujem. Moc děkuji, že jste dorazila a zase se třeba neuvidíme někdy. No. Nasledanou. A ne, to je zajímavý, tohle bych nikdy dřív neuměl. Nenapsal, jako takhle, nikdy bych to nikomu nenapsal, ale nikdy dřív bych takhle neměl reagovat. Ale vždycky si říkám, co to je za člověka, který přijde, napíše, jste divný. A je tady, jo, a v pohodě, proto říkám, klidně se můžete jít a vůbec nic se nestalo, pro nikoho z nás. Děkujem, hezký večer. Vlastně přemýšlím, jestli by ten formát Vyvolený, to je dobrá otázka totiž, jo. Jestli by to v téhleté době mohlo fungovat. Myslím si, že jo,
ale třeba tenkrát ta třetí řada, jak šla rychle po sobě a jak byl ten formát úplně podobný i těma soutěžima a vším, tak byl najednou trochu přežitej, no. Tenkrát to se hodně řešilo tehdy. Mm. Ale, promiň ještě, když si vemu Superstar, v některých ročnících už to taky vypadalo, že je jakoby přežitá a ona jede furt dál a zase se jako nastartovala v takový sinusoidě. Někdy ty věci prostě asi taky záleží na tom castingu, co tam je za lidi, jak moc se to povede, jak moc to někoho chytne. No. Nebojíš se, Zorko, že se k moderování vůbec nedostaneš tak, jako to bylo v první řadě? Nebojím, já si myslím, že se dostanu až, alespoň je takový plán. Kolik je tam hodin? Plus jedna hodina oproti ČR. Děkujeme a posíláme klíčenku. Přesně, to je láška za všechno. To taky používám, to je skvělý, to miluju. Já vás pohromadě nikdy neviděla a jste boží. Víš to je pro někoho je to velká premiéra. Kolik je teď hodin, se ptáte hodně, tak opakujeme, tady je o hodinu míň, takže 20 hodin a 39 minut. Ano, jsme na Kanárech. No a už se opakují otázky, takže já myslím, že už to klidně můžeme. Michal, našli jsme tebe na fotce z Vyvolených, jako mazec. Víš? No, to nedělejte takovýhle věci, jestli nemáte sklony k sebetrýznění. Dneska Tomášova máma zase perlila, prý ušetříš hromadu peněz za elektřinu a že se tě na to musí zeptat kolik, no vtipný jako vždy. Jo a byly tady hodně otázky na Evropu 2, jak to, že mi to vlastně umožnilo rádio a tak dále, tak umožnili mi to v pohodě, protože nám fandí, za což si jich hrozně vážíme, že stejně tak jako Tomáš je pustili do Survivora, tak mě do Love Islandu. Jestli mi chybí, ano, chybí, samozřejmě, že se mi jako neodjíždilo lehce, protože dělat show v jednom člověku je těžký, takže Tomáš to teďko nemá úplně easy, ale on to zvládne v pohodě, to se nebojím, ale samozřejmě je to delší doba, takže se budu těšit zase zpátky potom. Tak jak vzpomínáte na Hanku Zagorovou, tady mi někdo píše, to je zrovna díl, kterým jsme rozjeli, ale podívej se, co já udělám tady. No nekece, tady je takový ten počítač kouzla? Trošku přitáhnu na světlo a... Mm. Dobře, zahazuju to. Ne, to je hezká, nechý tady. Ale to je romantika. Je to první díl, kterým jsme startovali 15 let limuzíny, protože teď je vlastně takový největší best of za celou tu éru limuzíny na Očku. A Hanka Zagorová byla první díl, pro mě strašně emotivní, musím říct, že jsem měl slzy v očích, protože ona je přesně byla jeden z těch umělců, kterýho si fakt vážíte už jenom když přichází a přesně víte, jak to má odžitý a kolik tomu ten člověk musel obětovat a s jakou pokorou přichází, i když jsem byl o pár let mladší, nebylo to o moc. Jo, a byla s ní hrozná sranda a taky když jsem to stříhal, tak jsem z toho měl úplně husí kůži a musím říct, že podívat se zpětně na ty hosty je pro mě někdy těžký, protože už hodně z nich nežije. Jo, Dan Nekonečný prostě, jako démon démonů. A to jsou potom jako věci, že si uvědomíte, že ten život je fakt jenom jeden a je tady a teď. Takže si užívejte. Takže užijem, naplno. Tak. Jak zvládají babičky odloučení od malého, tak oni obě dvě babičky i s dědečkama přiletí, takže to nebude zase tak dlouhý. Tak, co tady máme? Co váš malinkatý? Super, užívá si to maximálně, asi jsme na to téma už tady mluvili, takže to je v pohodě. Bude v letošní sérii i druhá Vila Casa Amor. Casa Amor, jo, no. Já se přiznám, že zase takhle zběhla v těch zahraničních sériích nejsem. Ale tuším, že to je prostě druhá vila, kdy oni tam můžou s těma soutěžícíma různě šachovat a poslat třeba některý z nich fakt úplně do jiného baráku na dobu neurčitou, což je zase úplně jako jiný prvek. Nechte se překvapit. Ne, třeba něco taky bude. Udělejte sír, fotím vás, to je vtipné. Udělejte sír, fotím vás, takže tady. No, teď to nesměla, no, podívej se. Tak, no hele, já myslím, že dobrý. Už jsem tady. Dnes jsem viděl díl Osobního řidiče a Pecka, to jsem hrozně rád, že to je fakt jako něco, co já úplně miluju. Takže dneškem vyšel nový díl na YouTube, Osobní řidič, je to takový Ferrari speciál, takže kdo milujete Ferrari, tak to si určitě puste. Je to tam dneska asi od 12 hodin. A ještě se mě tady ptají, jestli to moderuju sama nebo s někým. Sama. A jsem za to ráda, protože někdy je to jednodušší. Nikdo vám do toho nekecá. No, tak jo. Stihla jsem to, dám to na story. Co jste si koupili za první větší výplatu?
Ale tady asi nechám, půjdu se připravovat a ty ještě ne, pojedeš. Ne, končíme, končíme, určitě. Zorka to nechce přiznat totiž. Co? Co jsem si koupila za první větší vejplatu, 100 pro kabelku, no. Tak jako... Tak teda 100 pro auto a tím jsme to vyřešili, no. Že jo? Zúčastnili byste se nějaké reality show, pokud ano, tak jaké? A to už jsem tady měla i dotazy, já už jsem normálně dneska vyčerpaná. Dotazy, jestli bychom šli do Love Islandu jako soutěžící. Ty jo, to si vůbec... Já vždycky říkám, že kdyby mi bylo tolik, kolik je těm soutěžícím, neměla bych závazky, tak jako klidně jo. No. Ale jsme úplně v jiné pozici, no. Už je to pasé, tohle. Ne, tak člověk, čo, jako nechci říct, že stárne, ale zraje, to zní vždycky líp. Ale postupem času ty, to nadšení a ty zvyky a věci, které člověk prožívá ve 20, v 25, 30, už najednou se potom postupem času začínají měnit, což si nemyslím, že je chyba, je to prostě nějaký vývoj a ty věci takový jsou. Takže přemýšlet v mých 38, jestli bych šel do formátu, který je spíš prostě pro lidi 20 až 25, nebo 20 až 30, no asi už je to za, no, asi už ne. Ale jako když jsem tam v té vile stál, tak jsem si říkal, jako fakt je to dobrý, těším se na to. My jsme, a to možná tady nepadlo, my jsme na tom formátu totiž v loni úplně ujížděli a měli jsme dokonce i staženou aplikaci, aby nám to cinklo, kdy tam skočí ten nový díl, jo, protože ten vzorek těch lidí prostě pro mě byl jako úžasná sonda mezi zajímavý lidi, bylo jich tam spousta jako fakt chytrejch, s nějakým přehledem, s nějakým životním nadšením, nějak motivovan pro to, aby v životě něco dokázali a to mě vždycky na tom baví, no. Já jsem takhle sledoval dřív i výměnu manželek, protože se musím přiznat. To nám tady píšou, já ale... už tady mám asi pátou zprávu, že pro nás už jenom výměna manželek. No, ale tam zase já mám problém s tím, že postupem času to hodně sklouzlo k nějaký pomyslný senzaci. A mě tam chybí to vyrovnání těch párů, jakože jeden se může víc inspirovat od toho druhého. Tak takhle já jsem to měl. No, tak jo. Tak já se rozloučím. No to já taky. Takže moc děkujeme. Děkujeme. Je tady pár zpráv, že bychom to měli dělat častěji, takový streamy, tak my jsme si právě říkali, že využijeme... že jsme tady na Kanárech, občas máme i čas takhle po večeru něco takového spáchat, takže jsme to nazvali takovýma love streamama z Love Islandu z Kanárů a říkali jsme si, že to budeme dělat častěji, takže což znělo zvláštně, ale myslíme tím ty streamy, takže tak bych se rozloučil s tím, že to budeme dělat častěji. Já bych se rozloučila taky, ano, budeme to dělat častěji, a uvidíte, mějte se krásně, buď to Zorka, nechte se inspirovat, anebo budeme online. No, nechte se inspirovat a budeme se těšit zase příště, jo? A ukládáme to tady, ať se můžete kouknout, kdo tak. Nestihl začátek. Moc děkujem, hezký večer, mějte se krásně, těšíme se na vás zase. Dobrou noc, pa, pa. Ahoj. Čau. A teď následují taky ty trapné vteřiny, než se ti to jako podaří vypnout, že jo? A teď tam máš tu velkou hlavu a prostě nevíš, co máš říkat, tak vypínám to.